je ticho. Ten druh ticha, kdy už nikdo nic nechce. Den skončil. Povinnosti jsou hotové, věci jsou vyřešené. A přesto něco není v pořádku. Sedíš, možná sám, možná s někým, kdo už spí. A v hlavě se objeví ten známý pocit. Nestačí to. Nezáleží, co přesně. Práce, výkon, vztah, snaha. Vždycky je tam to samé. Ještě něco chybí. Ještě si mohl víc. Ještě to není ono. A tenhle hlas není agresivní, nekřičí, nehrozí. Je klidný, systematický, vytrvalý. Dobré, ale ne dost dobré. Možná jsi všiml, že ani úspěch tě neumí uklidnit. Když se něco povede, radost přijde, ale jen na chvíli. Pak se okamžitě objeví další laťka. Vyšší, vzdálenější, nedosažitelnější. A ty ji automaticky přijmeš. Ne proto, že by tě někdo nutil, ale proto, že vnitřní spokojenost je pro tebe neznámá. Chronická nespokojenost není o tom, že bys byl neschopný. Je o tom, že nic nemá právo být konečné. Všechno je jen přechod, jen důkaz, jen krok k dalšímu kroku. Nikdy cíl. A to je vyčerpávající. Protože když není cíl, není ani odpočinek. Možná jsi všiml, že neumíš slavit. Ne proto, že bys byl chladný, ale proto, že oslava působí nepatřičně. Jako bys něco přeskočil, jako by si ještě nezasloužil. Říkáš si, teď ne, až budeš lepší, až budeš víc, až budeš dost. Jenže dost nepřichází. Protože problém není v tom, co děláš. Problém je v tom, jak je nastavena tvoje hodnota. Možná jsi to nikdy neřekl nahlas, ale někde hluboko v tobě existuje rovnice. Mám hodnotu, když podám výkon, když jsem užitečný, když mě někdo potřebuje, když nesklamu, když jsem lepší než dřív. A když ty podmínky nejsou splněné, hodnota se zpochybní. Ne dramaticky, tiše, jako vnitřní chlad. Tohle je podmíněná hodnota a je extrémně zrádná. Protože tě nutí fungovat, nutí tě růst, nutí tě zlepšovat se. Zvenku to vypadá jako motivace, jako ambice, jako síla. Ale zevnitř je to neustálý strach, že kdyby se zastavil, nic by nezbylo. Protože kdo bys byl, kdybys nebyl výkonný? Kdybys nebyl užitečný? Kdybys nebyl nějaký? Sedíš v tom tichém bytě a možná si uvědomíš, že ten hlas znáš celý život. Možná měl různé podoby. Rodič, učitel, autorita. Ale teď už je tvůj. Nepotřebuje nikoho zvenčí. Sám si nastavuješ laťku, sám ji zvedáš, sám se honíš. A pak se divíš, že jsi unavený i ve chvílích, kdy bys mohl být v klidu. Chronická nespokojenost není o tom, že bys chtěl víc. Je o tom, že si nedovolíš mít dost. A to je zásadní rozdíl. Touha po růstu je živá, chronická nespokojenost je studená. Růst tě táhne, nespokojenost tě tlačí. A ty jsi dlouho tlačený. Možná jsi všiml, že když se zastavíš, cítíš vinu. Ne proto, že bys někomu ubližoval, ale proto, že neděláš dost. A to dost nikdy není definované. Je to pohyblivý cíl, stín. A stíny se nedají dohnat. Sedíme v tom tichu a poprvé to možná pojmenuješ. Možná nejsem nespokojený se světem. Možná jsem nespokojený se sebou. Protože jsem se nikdy nenaučil mít hodnotu bez podmínek. A tohle poznání není obvinění. Je to začátek porozumění. Ale zatím tu jen sedíme. Bez řešení, bez nápravy. Jen s pravdou. Protože dokud si myslíš, že nikdy nejsi dost kvůli světu, nebudeš hledat příčinu tam, kde skutečně je. Sedíme pořád tady. Nic se nezměnilo. Žádná zpráva nepřišla.
žádný úkol nečeká. A přesto je v tobě napětí. Jako bys měl něco dělat, něco dohánět, něco ještě vylepšit. Tenhle vnitřní tlak nevzniká z reality. Vzniká z přesvědčení. Přesvědčení, že klid je možný až po splnění. A právě tady je kořen. Podmíněná hodnota není myšlenka, kterou jsi vybral. Je to systém, ve kterém ses naučil fungovat. Možná jsi byl oceňovaný, když ses snažil, když jsi byl lepší, když jsi nesklamal. Možná nikdo neřekl, nemáš hodnotu. Ale bylo jasné, kdy máš hodnotu víc. A tak ses naučil, že hodnota není daná, že se musí udržovat výkonem, užitečností, posunem. A když se posun zastaví, zastaví se i pocit hodnoty. To je důvod, proč se ani úspěch neudrží, protože úspěch není konečný bod. Je jen další důkaz, který musí být rychle následovaný dalším. A ty žiješ v nekonečné zkoušce. Chronická nespokojenost není o tom, že bys byl náročný. Je o tom, že nikdy neskládáš zkoušku natrvalo. Vždycky jen zatím dobré. A zatím je vyčerpávající. Možná jsi všiml, že když se díváš zpátky, vidíš jen to, co jsi mohl udělat líp. Ne to, co jsi zvládl. Ne to, co jsi přežil. Ne to, co jsi udržel. Mozek, vychovaný v podmíněné hodnotě, nehledá uznání. Hledá chybu. Protože chyba znamená úkol. A úkol znamená šanci získat hodnotu zpět. Tohle je důležité pochopit. Vnitřní nespokojenost není hlas pravdy. Je to hlídač systému, který tě udržuje v pohybu. A systémy nemají empatii. Nezajímá je únava. Nezajímá je radost. Nezajímá je život. Zajímá je funkčnost. A ty jsi byl dlouho funkční. Ale teď už to stojí příliš. Možná cítíš prázdno, i když bylo splněno. Možná se bojíš zastavit, protože by ses musel setkat sám se sebou bez výsledků. A to je děsivé. Protože kdo jsi, když nic nedokazuješ? Tahle otázka není slabá, je existenciální. A právě tady se začíná měnit směr. Ne tím, že si začneš říkat afirmace, ne tím, že se přesvědčíš, že jsi dost. To by ten systém jen zesměšnilo. Změna začíná jinde. U rozlišení. Hodnota není výkon. Hodnota není užitečnost. Hodnota není posun. Hodnota není výsledek. Je to existence. A existence se nedá zlepšit. Může se jen žít. Možná se teď ozve odpor. To zní hezky, ale svět takhle nefunguje. A máš pravdu. Svět hodnotí. Svět porovnává. Svět odměňuje výkon. Ale svět není místo, odkud by si směl brát odpověď na to, jestli máš hodnotu. Protože kdyby to tak bylo, nikdy by nebylo dost. A přesně to se děje. Teď přichází klidná motivace. Ne výzva, ne zlom. Jen posun perspektivy. Co kdybys přestal brát svůj život jako projekt k optimalizaci? Co kdybys přestal zvyšovat laťku ve chvíli, kdy už stojíš? Ne proto, že bys neměl růst, ale proto, že růst bez uznání přítomnosti je útěk. Možná celý život běžíš za verzí sebe, která konečně bude mít právo být. Ale to právo nepřijde z budoucnosti. Musí přijít teď. Ne jako pocit euforie, ale jako rozhodnutí. Rozhodnutí, že hodnota není něco, co se získává. Je to něco, co se nebere zpátky. A když si ji přestaneš brát sám, svět ji za tebe brát nemůže. Chronická nespokojenost se nezačne léčit spokojeností. Začne se léčit přijetím nedokonalosti bez trestu. Tím, že dovolíš, aby něco bylo hotové. Ne ideální, ne konečné, jen hotové. A dovolíš si u toho zůstat. Sedíš v tom tichu a možná poprvé necítíš nutkání něco hned změnit. Jen být. A to není rezignace, to je návrat.
Nikdy nebudeš dost pro systém, který žije z tlaku. Ale můžeš být dost pro sebe, když přestaneš svůj život měřit laťkou, která se nikdy neměla dotýkat hodnoty. A to je tichá, hluboká svoboda. Ne proto, že bys přestal růst, ale proto, že růst už nebude podmínkou toho, abys měl právo existovat.